Hluboký stabilizační systém tvoří oblast svalů kolem celé páteře. Jde o systém svalů, který stabilizuje polohu, pohyb páteře a pánve. Stabilita páteře jako celku je rozhodující pro dokonalé rozložení silových nároků mezi malé hluboké a velké povrchové svalové skupiny. Při nestabilním trupu dochází ke zbytečnému přetěžování svalů, které se jinak využívají k vykonávání samotného pohybu. Prováděný pohyb nemůže být dokonale koordinovaný a díky tomu může docházet ke zbytečným ztrátám energie. Hluboký stabilizační systém vstupuje do hry při každém pohybu. Pokud je systém oslabený, mnoho investované síly se vytrácí a naruší se harmonie pohybu vykonávaný horní a dolní částí těla. Například při nedokonale aktivním hlubokém stabilizačním systému v kombinaci s nedostatečně připravenými břišními a hýžďovými svaly se při běhu posune pánev, což má následně vliv na vysunutí hýždí a tzv. Sedavý způsob běhu. A tohle je jedna z častých příčin zkrácení běžeckého kroku. Toto cvičení se v lehčí formě provádí s opřeným předloktím a položenou dolní končetinou. Těžší varianta se provádí pouze s oporou na dvou kloubech, lokti a koleni. Propadnutí v oblasti boků je u tohoto cviku považováno za chybu. Hlava je v prodloužení trupu. Vyspělejší sportovci mohou provádět cvičení s oporou ruky na míči a dolní končetiny na zvýšené podložce. Kompenzační cvičení směřují k vyrovnání a odstranění negativních dopadů jednostranné nebo lokální zátěže. Mělo by přitom docházet k posílení menších a ochablých svalových skupin. Při správném provedení se rovněž posiluje i hluboký stabilizační systém. Při provádění tohoto cvičení by se měl sportovec stále nacházet v rovné a zpevněné pozici. Chybou je, pokud se dostanou kyčle a hýždě nad úroveň ramen, jak právě vidíme u jednoho z cvičenců.
Při válení sudů dbáme na zvednutí dolních i horních končetin a velmi pomalé provedení otáček. Po zvládnutí této varianty si cvičení ztížíme použitím míčů. Cvičení ve výponu provádíme nejprve staticky s otevřenýma očima, a náročnější variantou je cvičení s očima zavřenýma a s pomalým otáčením na jednom bodu. Z hlediska bezpečnosti a korekce chyb je nutné, aby cvičenec byl pod stálou kontrolou druhé osoby. Ideální provedení cviku je bez výraznějšího vychylování kotníků a nártu do stran.